V druhém svátku vánočním se v Hati scházejí u obecního vánočního stromu, a to při štěpánském koledování. Na Štěpána se stalo tradicí, že se scházíme v blízkosti vánočního stromu, abychom zaspívali koledy tak, jak byly zaznamenány v bývalých lučinských dodatcích, to znamená z těch starých kancionálů. Tato akce zde má svou pevnou tradici, což dokazují lidé, kteří přicházejí ve velkém počtu. Je to taková tradice, která jejím cílem je, abychom se jednak tedy sešli, zaspívali si na konec vánočních svátků ještě koledy, protože dnes při těch vánočních svátcích se při mších v kostele převážně zpívají chrámové sbory, zní sváteční hudba a na ty tradiční koledy se moc času nedostává. V letošním roce neudeřily kruté mrazy, a tak lidem opravdu nic nebránilo zvednout se od cukroví a tepla domova. Já věřím, že dnes to počasí, když není vánoční, že lidé přijdou a že skutečně i dnes si zaspíváme a pak společně na chvíličku posedíme. Navíc měli příležitost dělit si své dojmy ze štědrého dne a popřát si do dalších dnů mnoho sil. Zpívání koled je způsob rozloučení s dobou vánoční a zároveň přivítání nového roku. Z Hati Markéta Jiníková. Sám si nahý a nic nemáš.